14. března 2010 na Fenix Rádiu Eliška Balcrová. Dobrý den, Eliško. Dobrý den. Tak jak se vám líbilo na Fenixovi? No líbilo. Mně se líbilo, že se rádio jmenuje Fenix hlavně. To vás zaujalo? To mě velmi zaujalo, že někdo vyfouká vždycky toho bájného ptáka z popela, on se vznáší, ve vašem případě na vlnách éteru. Eliško, do jakého divadla pozvete diváky Fenix Rádia? No kam jinam než do divadla na Fidlovačce. Do obou divadel. Tak teď je prozraďte obě. Do divadla na Fidlovačce, do toho velkého, které stojí na louce na Fidlovačce a kde už 11 let hrajeme. To nezvoní hra na nám. Ne, to nám bimbají hodiny. A potom 333 kroků přes ten park je divadlo Komorní Fidlovačka, které jsme si asi před 3 lety sami postavili nebo sami opravili. Z kina předělali na divadlo komorní scénu, kde hrají naši mladí, ale my s nimi taky, my staří. A tam zvu diváky všech věkových kategorií, ale ty mladé především. Prozraďte www. Divadla na Fidlovačce. www.fidlovačka.cz a na tom kliknout Komorní Fidlovačka. To je pod jednou ikonou. Tak a co byste nám tak trošku nastínila o novém filmu, nejdřív jeho jméno, Eliško? Ten film se jmenuje Ženy v pokušení. Mm-hmm. Je to film trojjediného Jiřího Vejdělka, neboť je autorem, režisérem i spoluproducentem toho filmu. Scénář napsal moc krásný o ženách, ačkoliv muž. Ano, to je zvláštní, Eliško. A ten příběh je moc hezký, zajímavý, propletený, krásná komedie. Sice se jmenuje Ženy v pokušení, ale je hodně o mužích. Eliško, a vaše role je tam jaká? Moje role je tam konečně babička. Vy jste se na to těšila opravdu? Já jsem se na to už těšila. Já jsem říkala, konečně mě někdo vysvobodí, nemusím hrát mladý, nemusím se líčit. Babička Vilma, hrajeme tam 3 generace žen, já babičku Vilmu, Lenka Vlasáková dceru Helenu a naše nejmladší, moje vnučka Jakoby filmová, Verunka Kubařová, moc šikovná holka, a naši partneři Jirka Macháček, Vojta Dyk, Roman Zach. A když jste se podívala na film, co byste o něm řekla? Jak vás nadchnul hodně? No, já nerada mluvím o práci, která ještě neměla premiéru. Tak mě k tomu nenutíte, premiéra bude až příští týden. Počkáme si na ní a určitě to bude skvělý. A zaskočte si do kina. A jde tedy o českou... Ryze česká komedie. Ryze česká komedie. Tak Eliško, já doufám, že někdy zase přijdete na Fenix Radio. Ráda přijdu. A co byste popřála Fenix Radio, Eliško? No, ať vám to šlape, ať vás hodně lidí poslouchá, ať vás hodně lidí sleduje a vlastně provokuje vás k té práci, protože jedině tady ta zpětná vazba, kterou vám posluchači, diváci dávají, tak vás musí nutit dělat další nové věci a tak vám přeju, ať jich máte hodně, ať máte velkou odezvu a ať vás tady v tomhle kraji vezmou na vědomí. My vám moc děkujeme a budeme se zase těšit na příští setkání. Naschledanou. Děkuji za pozvání.